Basketbalistky Rožnova hostily ve dvou utkáních pátého kola oblastního přeboru mladších minižákyň SBK Zlín. První čtvrtka tohoto úvodního zápasu byla vyrovnaná. Domácí v oranžových dresech ji vyhráli jen o 2 body 10-8. Ve druhé ale začaly získávat převahu. Pod košem se dokázala prosadit jejich nejlepší střelkyně Somerová, která nakonec dala úctyhodných 21 bodů. Náskok rožnovských gépardů, jak si holky říkají, zvýšila ze 6 Zlámalová. Další body pak přidala Monika Bilová, která upravila stav zápasu na 24-9. 15-bodové vedení si domácí udrželi až do poloviny utkání. Skórovala Baratková a po ní se předvedla Kovářová. Krátkou přestávku před změnou stran využil trenér Stanislav Zlámal k taktickým pokynům. Ty dopadly na úrodnou půdu, protože poslední 2/4 patřily rožnovským basketbalistkám. Po 3. čtvrtce byl stav už 46-21 a domácí nakonec vyhráli hladce 66-32. Lepší byli i ve druhém zápase, ve kterém Zlín porazili 46-30. V tabulce oblastního přeboru jsou třetí se stejným počtem bodů jako první Bruntál a druhý Krnov.